manly men, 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 manly men, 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 manly men. Já vás taky vítám a vítám vás ještě náš známý youtuber Aniček. Ahoj! Ahoj, kde jsem viděl, kdyby mě moji náhda hrá v palátku? Ano? Bo jako pokyvákem, dodokané konáke. Kabu, kde vybere okátku nebo úkol, kde máme jedinku vojku a uvidíme, jaké kam bude úkol. Nebudeme jako pokalba a půjdeme na chod. Jdeme na to! Jdeme na to! Uvidíme do bedafína. Máme kope mobil. Také. Kidakina. Začínám tedy já. Jsem zvědavá, co si vyberu. Už se to tahá. A je to jednička. Úkol. Berte do jiné míhnoky. Doku na vadách nepíde dada. Ano, provedu. Odcházím. Teď je Machiana, dada. Ano, teď jsi ty na řadě. Jsem já, dada. Jaký vyberu? Chyba kole. Jedi bamke. Vojko, okátka. Jaké kovo nenávidí nejvíce? Nějaké sprosté slovo, ne? Píchut, moje oblíbené. Vyjebané. No. Tak, já se vracím na spánek. Udej páky. Uvidíme do bajke na zade. Uke kokoky. Aleš, ty Alča, prosím, vyber si. Jedníka, uko. Da pívej tě a bekedu, ani by tě pohnuli úky. Tak. Žebráky. Výborně. Flaška se točí, už se dotáčí. Je koká. Kolikoláka. Tak asi já. Vyberu si a bude to. Tady tahám něco. Zase jednička. Udělejte make-up, pokobe nejedále odvat. Udělejte make-up osobě nejdále od vás. Tak já to provedu, udělám make-up mojí mamince. Jak se vrátí, hned to udělám, protože bývá vedle nás. Takhle se vrátí, tak ji nalíčím. No, dál? Ok, kokoky. Jako na mne. Na tebe. Vojka, okáka. Radej bych tě nepokovali mehky, nebo by tě jedli kejné jídlo, kady jdem po mehky. Ukaž raději. Byste se nespokovali měsíc, nebo byste jedli stejné jídlo každý den po měsíc? Já bych asi bych se raději sprchovala. A i já. No, teď si vyberu otaz. No. Boje pane reklamy. Tak, a teď jsem zvědavá. Flaška se točí, točí, točí a jsem to já. Takže zase si vybírám. Vybíráme to tady z takové misky. A mám tuto jedničku znovu. Kovej těch, jako by tě nerozuměli vakému jadíku a do pítího kova muke vakným jadíkem. Jednoduchá otázka, bez vak. No, teď ty. Vyber. Už se vybírá, ale dvojku. Jaký je tvůj oblíbený kouní pernek?
Jak je tvůj oblíbený školní předmět? Co, tak co máš rád? Češtinu, ne? Jo. Český jazyk asi. Češtinu má ráda, docela mu jde. Pohoda. Flaška se točí, roztáčí, uvidíme, na koho to padne tentokrát. Já. Verli. Tak. A mám dvojku. Okárka. Jako píkem v rádiu píváke pokáde díke zapne. Jakou píseň zpíváte v rádiu, když se zapne? Mám ráda Karla Gotta, Ilonu Čákovu a vesměs si pobrukuju od Ilony Čákové Tornero. Máme jako další otázku. To je na sebe. To je na mě znovu, takže vybereme si. Mám jedničku. Kenneke kuku toaletního papíru. Sněz Já ten ty kus po, já toaletního ty jdu papíru, po no. ale kousek Jo, nebo do pytle. Teda, já jdu zítra do práce. Jestli tohle přežiju, už přežiju všechno. Sněz ten kousek toaletního papíru, no nevím. učitelkou Kenneku. Učitelkou Kenneku. Doufám, že taky kus, ty se zbláznil, ne? Dívejte se, on mě donese polovičku snad růžky. Tak, dívejte se. Fuj, to je odporná. Dobré. Hotovo. Fuj. Co, pojď za náma, pojď. Pojď, hop. Uvidím, co kupujete. Jsou blbé teda úkoly. Nechtěvé, To je otřesné. Je někdo toaletní papír? Já. Je to nálepka. ne? Vybírej. Co jsi vybral? Dvojku. Dvojku. To je okázka. Popí kekevého dokonalého partnera. Tak popíš teda. Je Je hodná, ona upřímná, upíná. A kada? pěkná, Pěkná. slušná, kamarádská. Jo. Jo. Kekové ale na sebe. Vidím. Kekíke? Ano. Uvidíme, jak budeme kekejít. No jo. Třeba za nula. Ne. Jako na kebe, ne? No je to na Vybereš. mě. Vybereme si. No, toho tolik ne. Mám dvojku. Koje, koneorky, kokedi, okupnávi. Co jste nejhoršího ochutnali? Jo, v práci jsem musela třeba játra, které absolutně nesnáším. To je jaká ty ne. No, Ty kupere. roztočit. Nechá den na sebe. Mám jedničku. Úkol. Kijajíke popadí i neorázke deseke kůň. Ukaž. Číchejte. Oh, smrdí spoceným, ale bude ještě chvilku to číchat. Fuj. Dobrý. Je to véka, dímky nevím na to. No, ne. No já hledám. Ukázka byl povedal blotky. A mám. Dvojku. Dvojku. Díky tě na pohledy, díky u duby. Bylo to včera večer, ne? Přece takže. Jo. Bezvadně. Teď si vybírám já. A Jako na kanáke nevíme. Jo. je to na mě. A mám dvojku. Pívaky ve sporke? Zpíváš si ve sprše? Občas ano. Občas ano. Jako by nevím jako.
Já zase. Vybírám. Mám opětovně dvojku. Koky peje výdek. Co si přeješ vidět? Asi bych si přála vidět, jak bude Alešek šťastný v životě. Je reklama, mama. Točíme video. Tak, pojď. Je reklama. No. No. Jako dálky a jako na mě. Je to na tebe, vyber si. Dvojka. Dvojku. Pokud bývák vává přítel podá do aby dané háli. Pokud by váš přítel požádal, abyste za něj holali a věděl jste, že se dostanete do potíží, udělal byste to? Jo. Kvůli přítelovi bys to podstoupil, jo? Jo. Tak jo. Dobře, teď já si... Já nevím, jako kube, ale jak je. Asi já. No, jsem to já. Já mám jedničku. Jedničku. Ulídne se pod hlavu. To snad není možné, dětmi. Já budu lízat pod hlavu. Mám tu koberce, zohnu se a jdu lízat. Koukám, by to viděl? Takže. Dívejte se. Klikám. Pozor, Alíčko, dolíza. Ne, no. Dobré. Bože. Pojď. Já uvidíme, na koko bude. Kratky. Lízala mám. Jako na mne. Já zavírám oky, vybírám. Mám půlkou jedničku. Zamavej. Ahoj. Popíte a vypadne. Pokej, jsme jako vypo, mám jedinku, ucho. Chovejte se po dobu 5 minut, jako divíde. Tak se chovej jako pes. Krásné. Vidíš, Alíčku? Chová se jak vy. No, Alíček poznal, že to je pes. Výborně. Tětiky nadade. Teď jsem já, vybereme si Alíčku. Maminka má jedničku. Vymenče ti podíti korákem po levé ruce. Ty jsi po pravé. Levá já nemám. Po levé ruce, Niko. Nemám nemáme, ruka. Tak zůstávám na svém místě. Ne. Ok, reklama. Uvidíme, kdo bude tě nadade. Ruko ubývá. Koky keko rychle a kiki koky. Jsem to já, vybereme ukázku. A máme z opětovně jedničku. Úkol. Nečeká do okupu ve kupině, aby vápahla na dade, kakovody a dokáde. Nechte každou osobu ve skupině, aby vás plácela na zade, tak tvrdě, jak to dokáže. No tak mě teda řezni po zadku. No, víš to. Výborně, splněno. Jsi to ty, nebo já? Ok, já jsem se nedíval. Máme ještě tady 2, 4, 6, ještě 6 papírků, uvidíme. Dvojka. Když kýtí na pohledy kýtí u dubu. Tak to už bylo. Jsme tu jednou řekli, že to bylo včera večer. No. Také já. Zase ty. A dvojky. Dobrýko bude nechat dobrého. Dvojka. Dvojka. Já nemoval, že tě ještě nejdi na ten pole. Já myslím, že ano. Jo. Jo, tak nebo no. No. Tak, flaška se točí. Uvidíme.
No. Uvidíme, jako bude. A jsem to asi já. Okay. Takže vybírám. A mám, ne dva, ale mám dvojku. Dvojku. U kechti není vykoukavý do rody. Ne, v životě ne, ani kdybych to ani do puse nedala. Vyhradně jsem proti drogám. Neřeknu kouřit, dobře, to beru, ale drogy určitě ne. Flaška se dál točí. Koky. Jsem to opětovně já a mám dvojku, dvojku, zase dvojku opětovně. Líbil ke vám někdy učitel? Líbil se vám někdy učitel? Ne. Ne. Asi ne, v životě ne. Páka ke koky dá. Rychle. Rychle se točí a už se dotáčí. Pomaličku. No, si to asi ty. To bylo k tobě spíš. Jednička. Jednička. Pohyb ke okubu na pavé karane na chvo. Jdi na levé. Já jsem na levé a na pravé straně nemáme nikoho. Mobil. Mobil, tak políp ten mobil. No, tak to máš jednoduchý úkol. Pohlení okátka je na chebe. Pada. To jsem zvědavá, co to bude. Ten lepí doma ten papír. Ten toaletní papír ten psal. Já by komu by komahlo. Vybírej. Aha, ale máme poslední a to jsem já a to je jednička. Pokuke tě do detma, kde ho dekupí. Takže. Už se směje, vidíte to? Vidíte to? Tak se mi to podařilo. No a tímhle vlastně jsme skončili, místa je prázdná, pár úkolů jsme splnili. Yeah. Já jsem teda měla jako lízat podlahu nebo jíst kousek toho toaletního papíru, to bylo hodně nepříjemné. Alešek asi byl na tom od okapánek líp, yeah. No ale jinak jako je to legrace, beru to. Jo, yeah. Kaj tím by mám u konky kajka viděl? Ještě vám pojbohudky ke dejke follow, like a dál, kdo tě mám kiky, ko máte popíku, kam dám onaj minulé video určitě. Na kartu vám dám minulé video. Ano. Jede kam. Jede kartka kek. A kada, jej těch dálky dílka na chajko dejke kakovík. 50. Stačí 50. Jsme skromní. 50 lajků nám stačí. A uděláme opětovně něco podobného. Jo, budeme mu dáme keba kajko dují díl. Nebo jenom ke máslo. Třeba máslo tam budu jíst, nebo nějaké koření. Jo. No. A kada, a kaj tím konkujeme, a kada. Tak my se s váma teda pro dnešek loučíme. A ahoj, a uvidíme čau. U dalkého videa, dáte mi ahoj. Ahoj.